A neboj, tady jsou schody, jo? Tak Máni, můžeš ji chytnout za druhou ruku. Prosím, ať nešla tu do hovna. Nebo já se koukám a mě to lepí na patě. Tak jdeme sem. Jdeme sem. Jdeme sem. Tak, tady a sedni si. Neboj. Já nechci spadně. Co je? Háčka. Ano. Aha, ono se to houpe. Tak tuhle tu hru už nebudu hrát. Kam jsem spadla? Ty krásně. Ty jsi sedla jako by takhle. Kde je zase teník? Ty bongo, to je pěkný, jak se to spravuje. Štěc. Já už teda na to nebudu hrát. Tady